Jak si usnadnit práci při pokládání velkoformátových dlaždic? K přilepení druhé dlaždice použijeme hřeben pro velké formáty. Je to velikost 12x16 mm. Je vyroben z plechu o tloušťce 1 mm. Jeho zaoblené hrany nám umožňují pracovat s lepidly na horní hranici vody. Začínáme jako vždy vtíráním. Tam jsme použili hřeben 10 až 6 mm, zde jsme použili 12 na 16. Nanášeli jsme větší množství lepidla a na dlaždici musíme provést pouze vtírání. Změnilo se to v této metodě, že jsme lepidlo vtírali ostře, bez použití kombinované metody s hřebenem. Dlaždice je mnohem lehčí, ubyly nám kilogramy rozloženého lepidla. Můžeme říci, že máme malou dlaždici, ale nyní ji znásobíme 4x. Čím více lepidla, tím těžší práci mají naše záda. Čistíme si okraj. K přilepení si pomůžeme systémem Smart Level. U velkoformátových dlaždic je minimální velikost spáry 2 mm. Klínek vždy jemně zasuneme pod lepidlo. Máme přilepenou dlaždici. Při takové velikosti si ji můžeme... Pro více rad uložte a sledujte.